Čau. Čauko. Čauko. Ahojky lidičky a zlatíčka. Pamatuješ si, jak jsme minule hráli hru, kde nemůžeš skákat? Pamatuju si to. No tak dneska nemůžem skákat zase. No já jsem si všiml, že nemůžu mačkat mezerník. Fakt? Zkus to. No a zkouším, ale on mě už docela palec jako. Takže taky zkusím? No dobrý. Kolik tady stagí? Nevím, nevidím nic. Prostě jdem. Jestli umřeš, tak to bude ostuda. Dobře, máš mi slovo, že neumřu ani jednou. Venku štěká pes. Já chci vidět tebe, takže ti první. Já si myslím totiž, že bys to zamaskoval schválně, kdyby si umřel a neřekl bys mi to. Týpek jde, totální frajer. Točí jít jenom prostě rovně. No já si asi počkám, kam bude Linda a tank. Ne, dí. Mám to. Dělej Linda, pojď, předvěď mi to, předvěď. Ne, já jsem neříkal, že máš kopírovat ostatní, prostě dí. No a teď, rychle, 3, 2, 1. Yes, umřel jsi. Jsem tady. Tady jsou schody, které mizí. Tak to je super. Úplně v pohodě, můžeš běžet. Pojď. Bacha tam nahoře. Jo, nebo já ti počkám. Ne, můžeš jít dál. Mně se líbí, jak se vždycky objeví ty schody, když projdeš ten checkpoint. Je to krásný, no. A náhodou tady jsou medicimbály. Dobrý medicimbály, ukáž. No, to jsou koule prostě velký. Na cvičení medicimbály. Zatím nemám strach, že bych přišel o svůj život. Já taky ne. Ty už jsi umřel, takže u tebe už to nepočítá. Ojojoj, a co teďka? Teďka musíš vybrat správný portál. No a nechci. A on ti ukázal zelený. Jasný, a teď? Teďka neví nikdo tady. Teď si musíme počkat. Já čekám na Roblox Mafiana. Oh. Hezky, viď? Jak jdou všichni za mnou, trapáčci? Co se nějaký subject, co tady testuje? No tak pojď. Jste moje kámo, jdeme ti všichni. Ty krá. Proč umřel? No promiň, tak tady dělám most bacon boy. Který bude správný? Já si myslím, že tady je růžovka. A teď to bude zelenka. Třeba je každý jakože správný. No já nevím, ale asi jsem to uhádl. To je tak jednoduchý, sakra. Promiň, co by si chtěl, sakra, od obíčka, kde nemůžeš skákat. To je jasný, že to bude jednoduchý. Mohl by si umřít ještě jednou. No to se nestane právě. Jak umře. Ne! Co to je, prosím tě, to jsou tenisáky? Petra Kvitová! Ty musíš chodit za těma tenisákama, to je jako... No jasný. Jeníček a Mařenka, že jo, hází drobky. Jo, tak tady nějaký týpek rozházal tenisáky. Já jsem... Ty jsi zemřel? Ne, nezemřel. Jo, zemřel, poznám to podle tvé reakce. Zemřel, zdálo se ti, ne, já jsem právě, že je tak přežil. No, takže máš druhou smrt. Ale chápeš, já jsem fakt jako zakopl. Jak je to možný, že jsi zakopl? No já jsem šel špatným směrem, já jsem trošku jako klopítnul doleva místo doprava. A kde jsi klopítnul? No tady právě u toho bočku, tady. Jo. Já jsem bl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 
viděl, tak si spadneš zase. Ne, to se nestane už. Červená. Já jsem to měl těsný, a co ty? Já mám problém. Dobrý. Já si díš, že jsi vyskočil na hlavu. Já nemohl vyskočit. Že to silový trénink jako. Tady kdybychom chodili v bahně. Oreo. Dej si Oreo. Já bych si dal Oreo, abych to pomlíkoval. Jo, pomlíkoval. Olízl, otočil a sežral. Kde seš? Jdu, ale opatrně, já nechci zemřít ani jednou, víš. Počkej, co to je tady to? Asi dobrý. Dávám si do hlavy trošku, ale bomba. Jako dá se. Jo, dám hlavičky. Já mám pocit, ale že už jsme u konce, sakra. No, konec bude za tím noobem, si myslím. No, nejdřív se musíme dostat nahoru. To je strom, to po čem teďka lezeme. Je to strom asi, no. Jo, jasně, je to strom obecný právě. Nebo si to hraje na strom. Možná. A jo, píčí dráha. Píčí dráha? Píčí dráha. Kdy už budem nahoře? Rychle, běž. Tak já jdu rychle. Já taky. Aha. Co? Jak to, že ji nemáš, to je divný. Nevím, já nechci družinu. To je pro podvodníky. Ale já jsem si spál, yes, po třetí. Já jsem jí měl prostě v inventáři tu pružinu, tak co mám dělat? Yes. Jak jest, ty máš radost, že jsi umřel znovu? Ne, tak nebylo jako by, že jsem Yes, to, kamo, ty jsi umřel tak po šestý, ne, po pátý. Mě to nezajímá, by the way, je ta dráha ještě tak strašně dlouhá, že to bude trvat, než to dokončíme. Ale kolikrát jsi umřel už? Dobr! Protože jsou hovna? Já tě vidím furt, však ty furt padáš, jak je to možný? Nevím. No dobrý. Počkej. Dobrý. Je kopíruje! Jo dobrý, protože hovno tady na tebe spadne. My jsme šli do... Ne, my jsme teďka v noobovi a on nás jako vykadí. No vyprdl mě právě. No prdl si no. Tak, jako znám to no, tady tyhle ty pocity. Píšeš je na papír? Píšu. Tohle se taky vypadá jako bobky, ale jsou to prostě klády, že jo? No my jsme hlavně někde v Havaji. Na Havaji se říká. Na Havaji jsme no. Hele, obří mount. Op, asi no. Skoč do něj.
Čau. Skoč do poleno. Hele, koukej, tady jsou klády a tady je poušť. Líbí se mi, jak se to mění, že jo, všude máš něco jiného. Teďka krásný písek. Jasný, tady je mining. To je mining, tohle. Mhm. Tak to je cobblestone, že jo, klasický. Jo, a kde máš jakoby krumpáč, abys mohl něco vyměnit. Jak se tomu říká tady to? To jsou jakoby koule, ale jak se tomu říká? Pops, ne, to není popso. Jak se tomu říká? Pop. Pop-up. To je pop-up. Ne pop-it teda, ne pop-up. Jo, pop-it. Jo, to bude srazit, že jo, pop-up, ale pop-it je to jak stomačka, to antistresový. Tak co říkáš, pop-it nebo pop-it, nebo co, popíš chceš někým? Pop-it. No, dobrý, prsky na ten monitor. Protože to byla ta hračka, že jo, dřív to byl trend takový, jak stomačka tu gumu. No děláš, jak kdyby to bylo dřív před 5 lety, to bylo tak 2 roky zpátky, ani ne. To je trampolína. Jakože je lína, trampo? Ne. Dobře si užíváš ale na trampolíně, jako musím říct. Jo, ne, triangle. Vyskoč! Ty vole, to jsou ale skoky velký. Teď si musíš vybrat správně. Tady je vlastně tlačítko dobrý nahoře. Fakt? Jako zabít všechny, to docela zní jako dobře. No já bych řekl, že ani ne právě. Mohli by tady přidat něco těžkýho, fakt jako u čeho by si musel přemýšlet. Nějaký příklady třeba bys tady hodili. Příklady do No Jumping Obby, jo, se zbláznil. A proč tady lítá týpek? Jo, má balónek, sakra. On má meč? Jo, že se švihá. Snaží se, ale nejde mu to. To je nějaký boháč, ty vogo. Je, to je nějaký, třeba to je vlastník tohohle serveru, že? Jako bodá tě dlouho. No nejde mu to, jako, ale mě nemá asi rád, ty vogo. Nem, co jsi, koktáč? Haha, tebe může. Co mluvíš? No tebe zabijí. Promiň, tebe skoro zabil. Fakt? A jo, ty vole, já vidím teďka tu čárku. Jo, i tak to běží pryč. On letí za tebou, promiň. Ne, ne, to je parchant. To stíháš akorát. Jo, bude v pohodě, já předběhnu ještě. Ale já tam nechci jít, on bude provokovat i mě. Mě to provokátor místní. Je no. Ale já jsem zapl speed a jedu si, víš co. To je konec? To je konec. Zazvonil zvonec a pohádky je konec. Tady je jako sraz teďka místních lidí, co nemůžou skákat. Já už můžu skákat. No, aha, tady už jde, jsme volní. Jo. Co tady děláš, Shrek divnej? Proč budeš jak Spiderman? Ne, vypadám jak rytíř. A co ten lucky block? Tady je prostě lucky block, že jo, ukáž, boom. Aha. Je to skip timer. Jo, ale ty to musíš dokončit tady ještě, ne? Tady běží ti čas a ty musíš dát teleport, podle mě. Tak jdeme? Tady je svět 2, ale jak to funguje? Nebo my se tam můžeme jako portnout až za 3 minuty do světa 2? Asi až to odjede, no, ten čas. Tak můžeme jako počkat. Deset, devět, osm, sedm, proč tam letíš? Šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, jdu do nebe. Yes. Ukáž? Myslíš si, že to bude těžší? Já si myslím, že vůbec. Možná o trošinku. Jako vypadá to trošku líp, tady jsou nějaký zombojáci. Nevím, asi tady nebude nic, co by mě překvapilo. Zkusím ještě tady rychle běžet takhle. Vez to proběhnu úplně rychle. Však tady ani nepotřebuješ skákat prostě. Zase mining. Třeba to je jenom trošku předělaná ta první mapa, no. No je to úplně easy, no. Prostě to musí zvládnout každý, pokud mu není jeden rok. No a na konci tam čeká Steve z Minecraftu, nebo co to je. A banán.